Zdravíčko banáni, tady je klasický Balalaj a vítám vás u dalšího pokračování na hru Carmageddon Max Damage. V minulém díle jsme otevřeli novou arénu, dnešním díle se teda podíváme dál, máme stále čtvrtý level, ale už nám chybí asi jenom 54 tisíc, takže si zajdeme nějakou tráť, aby jsme to mohli dodělat, nevím, co si zahrajeme si... Kde co nemám? Tady něco ještě nemám, tady mi to chybí splnit, tak tohle splníme, jsme vzadu, to je dobrý. Myslím si, že těch 54 tisíc zvládneme možná jednou hrou, doufám, že to půjde. Teďka vlastně tohle bude mapa na té rafinerii, na tom ostrůvku. No a potom doufám, že se dostane další level. Je pravda, že minulý video, já jsem říkal, že bude kolem 40 minut, ale bylo asi jenom 25 nebo 26. Tak nějak teď se nejsem 100% jistý. Tož jsem docela podcenil, netušil jsem, že to bude tak krátký, ono když jsem to hrál, tak mi to připadalo, že to hraju hrozně dlouho, přičemž to bylo fakt jenom nějakých těch necelých půl hodinky. Takže dneska toho chci zvládnout víc, jednak nový level a zkusíme se dostat co nejblíže dalšímu, ať máme se hodně, hodně bodů. Takže jdeme do hry a jdeme na další brutální masakr. Jo, tak tady vlastně musíme... jo, já vím, tady musíme projet ty checkpointy. Ah, ty sráči. Aha. Jo, tak to je třeba pohodička, krávu jsme... Jo, panečku. A kde to tam je? To tam někde vzadu? Jo, tak je tady trošku, jeden jsme si klim, pardon, sorry, vyšší. Jak se tam dostat? To bude muset něco se vyskočit, nebo... Už ten hajzl vzal? To je kurva za ztratá. Ono to tak připadá, že... Jo, tak to by... Jo, tady je. Ohohohoho. Do prdele. Ale zatím vedu, je to dobrý. Na dražší. Jejda, on mi to vzal přednostem, to je sráč. Tohle zvládnu. Au. Uni. Já tohle zvládnu na pána. Nice. On je hnedka v zápětí vedle? Nebo kde? To je hajzl. Někdo mi to zase vzal přednostem. Dobře. Skočíme tam. Oh, jo, dobře. Jejda. No, tak to budu muset, toho jsem nechtěl, ale právě. To je právě to, co jsem nechtěl. Hej! To je blbý, jak se člověk převrátí na kapotu, tak je... To je kurva! Dobře, máš štěstí, že převrátí, ty hejníku. To je právě, jak už to dořek, jak se člověk převrátí na kapotu, tak je to docela dost na hovno, protože si pak nedá... Hej, to je pítla čuramrt. S tím lambem začíná pěkně srát. Hej, za přednostem. To je to tady bota, jak chvíra v tím lutu. To je... Tak, ty šmejde, dobře ti takhle. Že stejně se chvíku zase objeví. Vidí se jako želvy, to máme rádi. Oh, ty vás teď rozstří skrol, ty vole, to je hustý. Tak. To jo, nějaký... Tak, to si přeskočíme a dojedeme si pěkně pro další checkpoint. Pěkně. No, to jsem teda nechtěl. Já teďka dole vlevo mám nějakou věc, kterou mám vypustit, ale nevím, co mám jako mačkám a nic to nedělá, nevím, co to je. Nevím. Nevím, nevím, já mačkám jak blbec a... Nevím. Možná to zkusit zmačknout třeba při blízkosti nějakého... Při nějakým tom...
Ej, někdo mě to obtěžovává. Nebo při nějaký blízkosti nějakého auta to zkusím možná zmačknout. Ale teď už to asi dojedeme. Ty bláho! Mě to za přednostem, ten hajzer. Ty jsou šmejdi! Jako furt jsem dobrý, že? Teda, ale... To je parkant! Já vždycky se tomu přiblížím a už jsem u toho a oni mi to přeberou při jom přednostem, no to jste mě poser. To je čšrák, tohle to není možný! A jo? Ale, aha, tady budu muset podvět. To je Tak ten už bude můj, ty vole, ten už bude můj, ty vole. Nice. No zase dostal ten stejně nějakou tu věc na to, v tom vlevo, jak vždycky máš nějaký ty speciálky, ale fakt nevím, co to je. Jako to jsem fakt nezjistil. Dobrý, jako pomalinku mě tam trošku doháněl, měl jsem trošku bobky. No a kolik dostaneme? No, to nám asi stačit nebude. No, tak to nám ještě bude, kolik nám bude chybět? 14, no, necelých 14 tisíc, tak to je kruci. To je na hovno. Tak nic, tak... Co nám tady chybí? Tady máme všechno. Tady máme taky všechno. Tady nám chybí to stejný. Jo. Tak si dáme tady tohle. Tak jdeme na ně, na ty kurvíky. Sráči. Jejda. Sorry Yoshi, potřebuji bodí. To a to vypadá, že každý točí začíná z jiné strany, z jiné části mapy. Ale já jsem teďka, jak se ty vole, prdeli. Ten to vezme před ksichtem. Bomby, baka. To by bylo dosti nemilé, to bych nechtěl. To si dělá prdel! Ty vole, jsi poslední! To jsou kurvy! To vůbec! To snad ne! A bomba! Do prdele! Ty někdo už má dva. Jenom ještě ani jeden. To jsou šmejdi. Aha. Je to na opačné straně. Jestli jde u toho, tak to musím stihnout. Tak. Jeden už má tři. Parchant. To stihnem. Je tam někdo? Tam nikdo není. Myslím, že budu sám. Jo. Tak, pěkně. A ještě furt někdo vyhrává, už jsem ještě někdo lepší. O jeden. Jo. Tady žijí další. Hajzle. Musím dvát kolo. To je parchan, přímo před křížem. Jo. Zastám, co si dole mám. A nevím, co to je. Možná na rozpůlení. A jo, takhle ho rozpůlím, ty blaho hustý. To je parkant.
A tak se musím převrátit. Dobře jsem ho rozpůlil, tak už vím, čemu to je, ten rozpůlení vlastně proti hrát, to je dobrý. To je hodně dobrý. To totiž mi furt prostě si pojedeme na jedné straně na druhou, teď už jsem si toho všiml, že to je tam a zpátky, tam a zpátky. Oh, dobře. A to na druhou stranu, no. Kde to je? Je tady! To je parkour! Kdo to už má pět? Hovno! Ty vole, to se tak myšlím, než tam dojedu. Ne, co mu toho? To prdele, to auto se tak kurecky blbě ovládá. No, naštěstí. Ten má 6, ten hajzl. Co to vezme? Tyhle, tohle je urputný, jako. To už má 7, ten Parchan. Díky. Já tady furt opravdu, tady nemám vůbec žádný... Žádný nějaký prachy tady vůbec nedostávám. Tady furt všechno, jenom ty auta furt jenom opravuju. Parchan. Vy nech mě být, ty vole! Kdy to je? Je tady? Hahaha! Ale zatím vede do ruby. Co to je, ty vole? Že se takhle odráží, no tak to mám teda radost, ty vole. To je ten puzí, ty vole, já jsem to vzal, jo, já jsem to vzal. Hedka zapíši další. Ahaha. Jeeeeee, já ho minu. Ještě jedna mi chybí, já mám to hotový. Hejzu, počkej, já tady. Jeeeee, to je čura. Jeeeee. Tak to je dobrý, ty vole. Já bych si měl dát nějaký body právě. Jo, dobře. Ale já jsem to čekl na ní nevzal, nebo já nevím, že bych ho vzal. Ale asi jo, ku podivu. No, tak to mám radost, že teda, kolik máme. Ej, to nebude stačit, mám chybí 3000, jestli to tak vypadá. No, když to říkám. To snad do prdele. Tak tady všechno. No tak jdeme tady, no, tak co nám tady chybí? Radši přejedeme nějaký ty šmejdíky. Tak, tentokrát to teda bude
na té poušti, kdy měla by někde havarovaná ta loď. Vesmírná, myslím, myslím, ještě neviděli. Tak kde? Jo, tady je. Tyhle, no. A teďka, jak se tam dostat, že? Tady nějaký brutální... Co? Jo! Já si to fakt přiletěl! To mě poser. Pustí. Zatím mám dva, zatím ještě nikdo nic. To běž! To běž! Já si prdeč, že to fakt sejbu. To je snad, ty krávo. Tak je menší, rychlejší dostavník, ho teda rozmasakroval. Ty vole. Poznáte člověka na rozmasakrovém předku vlaku, jo? No asi ne. Tak. Jo, už jsem myslel, že vyuteče před nosem. 4, no ještě 6. No při takové velké mapě je to docela náročný. Zase to mám, jak to má nějakou výbušninu, jo, mám tam nějakou výbušninu, ale... Dobře, já... Pojď, pojď. Pojď, hapa. Čup. Hustý. Tak tady jsem ještě nikdy nebyl, tady super poprvé, tady v té části mapy. A je hrozně velká, no, rozmanitá jak prase, no. Yeah. No, auto se rádo přetáčí, ty vole. Zas je dole. No jo, ale jak se tam dostat do prčic? Jo, je tam. Ještě dva. Jo, takhle to funguje. To je hodně hustý. Dej nějaký ne. Jo, pět. Five comp. Au. Tam ne. Hovno. No jeď, dělej. Pěkně. Pojď, ten už musí být moje. Jo. Puf, to teda dalo zabrat upřímně. Zase budu snažit nějaký ty nudný pasáže vyhodit ven. No, 57 tisíc, to je dobrý. To je dobré. Nová lokalita se nám otevřela, to je velice dobré. A teďka vlastně potřebujeme, jo, nové lokality, dobrý, a teď potřebujeme 240 tisíc, což je docela randál. No nic, rovnou zkusíme tu novou lokalitu, což je tady tato. Nebo tady toto? Toto zkusíme. Jo, a podíváme se, jestli... Podívejme se, jestli mám nějaké nové auto.
To známe, to je tam to. Známe. Jo, se nám otevřelo. Dobře. A nějak nic, tak to si zkusíme. Dáme si ho, jo. Zkusíme změnit kola. Jo, to se mi bylo víc. Tak, potom barvu. Ta nejde, to je škoda, ta nejde. Nebo jde, jo, mám jí, perfektní. A něco si na něm spravíme, armor přidáme. Taky nejde, vlastně jde, tady. Yes, mám jeden token, super. Tak jo, autíčko si necháme, budeme vzadu, dobrý. No, tak to mám radost. Takže tohle nová mapa není, tu už jsme měli, ale bude tam ta vzadu by měla být totiž nová, tak se na ní pak podíváme po této. Takže. Rozjebeme! Dobrý auto, tak s tím asi bude zít pravidelně. To je nějaký další na rozjet, tady. To je... Ty vole! Checkpoint. Se rozdíl líbí, jak to má vepředu úplně ty vidle. Naberu tě na vidličky. Jak tam furt nějaký ten mihotá se ten trák. Ústí. Ta vždycky zůstávají po něvise, tak to je hodně přísně, ty hry. Ty krávo. Jde, to jsem nechtěl, jak tam takový tlustá prtva. Počkej, jak se tam k tomu mám dostat jako? To je nahoře? Asi ano. Musí být nahoru. Takhle. Je to tady. Ty tady bysi, jo. Vole, to je to. Je to Ken! Tak kunda, tak mě. Ej, to je pěkný sráč. To ti tady není, ty tady byl. To snad ne. Tak počkej, tak to jsem teda. Rozjebeme. Tady je. Pojď se. Ty šmejde. Ty vole, co to je za káru? Tak to je jaká úplně nová. Hohoho, tady to teďka mele. A tam byl to Ken, já jsem ho naviděl, ale nechci, že tam není, kurva. Pojď ty šmejde, ty mi tady budeš pěkně dlouho srát. Ty čurák, ten si mě furt drží jak hovno košule. Vyjebanec. Ha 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 ha! Check
Hej, to není možný, tyba, tady kurva gastrata, tyba, se může zbavit, vole. Parchám jeden skurvenej. Já tu chtěl jenom někoho jinýho. A dobrý auto, dobrý auto. Budu hrbal. A hlavně ten skýl. Jo, tady, tady. Teda, ale upřímně ten vydrží dost. Je tady furt ten hovacký hoven, jo, tady. Zase mě dají. Pravda, že to auto je docela pomalý právě, jako. Asi 300 v plusu, to mě poste. Další, až tak úplně dobrý auto teda není, ty vole. Dobrý. Dobrá speciálka. Tady s tím autem se to prostě, s tím autem se to nedá pořádně dojebávat, takže budu muset vyměnit určitě auto. Mám radost, vole. To mám hodně velkou radost. Jdu sem zpátek, ne? Jasně. Říkám boxerku, to bychom mohli dojet dojebat. Kurva! Zase tam nabodnutej. Kurva. Tohle je trošku delší, no. Hlavně mi nezůstane žádný prachy neviděno, to je náhol brat. No furt tam vysí ta buchta. To je konec, toto zajistíme šmejden, to vydrží. Toto je fakt má damage hovnovej, ty vole, o ničem úplně, ty vole.
Nic se nezbývá, než to prostě takhle dokončit, no. A otravnej hajzl. Jo. Ale aspoň něco budu v plusu. Ne, musí si nějaký jiný auto s jiným damagem, protože tohle jako... Tech Parkant! Jak ta nabodnutá za nohu. Tak, konečně, aspoň něco. Náhodou jedi, už to mám hotový. Konečně. Tohle ale určitě zkrátím, protože to bylo strašně dlouhý, to už bylo jenom nějaký takový ty lepší postřehy tam nechám. Nebo spíš záběry, ne postřehy. Tři tokeny, to je dobrý. Jdem do garáže. Tak uvidíme, uvidíme, jak se nám to zlepší. Tak to si necháme stejný a... Tady zabijeme, tak je možnost dostat docela dost bodů. Staneme vzadu. Tak, jdeme na věc. Dva tisíce, za to dostanu. Je to stejná mapa, tak nevím, protože... která měla být nová lokace, teda upřímně.
Tak to nevím. Přednostem, to je šmej. Oho. Tak. Kde je to? O, je tam. Tady je, hned vedle. Pojď, pojď. To snad ne, ty vole. Jde u ní. U ní. Zase někde se bral. Oho. U ní. Je, to by nová kára. To běž. Kurva, mě nebavíte, vole. Stráčí, vole. No, kde je? To nežíme tam vzadu úplně. Kde jsi? Tam jsi. To běž! Tak je moje. A jdu to. A už jak jsem trošku přiupgradenul těma tokenama, tak se to auto vládá teda mnohem líp. To je Parkhunt! Přímo před nosem, ty šmejde. A mě. Hej. Jsou přede mnou, to není vůbec dobré. Čuráku! Ty vole, tak to si děláš prdel. To je Parkhunt! Tlus to prde! To je hajzdel! Jo! Je tam? Druhej. Ow. Oh. Oh.
Tak, je můj. Mejdi. Je. Yeah. On ještě žije? Ho? No, zase. Převrať se, převrať se! Nic. Nic. Ohohoho, ještě bych byl do cesty. Pevně. To snad ne! Uhni ty parkanty, mě tady budeš obtěžovat neustále. Do prdele. Já jsem si bral. Jdem, bádové, jdem. Bačí. New target. Ty porchont. Ten je můj. Ha, ha, ha. To je piča, vole. Oho. Moment, jak se... Aha, já si myslím, že tu je nahoře. Běž, mate, či ho přednosem. Před nosem jsem ho sejmul naštěstí. No, tak to teda dneska bylo docela masakr. To pro dnešek úplně všechno. Tady tohle video bude docela dlouhý, to bude tak těch 40 minut určitě bude mít. Já to samozřejmě sestříhám, protože tam některé ty nezajímavé věci vypustím pryč. No a v dalším díle bychom se teda mrkli na tu novou lokaci. Takže moc děkuji za pozornost, dámy a pánové, a při dalším videíčku. Čau.